Počty studentů se specifickými potřebami na vysokých školách rok od roku stoupají. U nás bylo v roce 2010 registrovaných 32 studentů a v roce 2022 to je již 179. Čím to je a s jakými handicapy se vlastně můžeme na vysoké škole setkat, vám představíme v sérii krátkých rozhovorů se studenty Ostravské univerzity a s odborníkem z Centra Pyramida. Moje jméno je Hedvika a studuji na Fakultě sociálních studií a vždycky mě zajímalo, zda je pravda, že lidé, kteří mají zrakovou vadu, mají absolutní sluch a konečně mám možnost se na to zeptat. Proto jsem si dnes pozvala paní doktorku Kovářovou z Centra Pyramida. Dobrý den, paní doktorko. A slečnu Pavlínu. Dobrý den, Pavlíno. Dobrý den. Která studuje Filozofickou fakultu, německou filologii v doktorském studiu. Na začátek, Pavlíno, mohla byste mi popsat, jakou teda máte zrakovou vadu vy? Tak nějak laicky, abych to pochopila i já. Takže ještě jednou dobrý den. Mám takzvanou Stargardtovu nemoc, která se projevuje tím, že vlastně nemám centrální vidění, takže vidím vlastně jenom periferně, to znamená okolím oka. Jedná se o progresivní vadu, to znamená, že se postupem času zhoršuje ta vada. Mám ji zhruba od 5 let a nyní jsem oficiálně prakticky nevidomá a vlastně nemám barvocit, jsem hodně citlivá na světlo a ke čtení vlastně už potřebuju kompenzační pomůcky, protože tím periferním viděním se vlastně číst nedá. Taktéž používám venku bílou hůl. Dobře, děkuji. Ke kompenzačním pomůckám se ještě dostaneme. Už tady několikrát zaznělo slovní spojení Centrum Pyramida. Můžete mi, paní doktorko, prosím, toto centrum představit? S jakými handicapy se můžeme na vysoké škole setkat a co to jsou ty specifické potřeby? Tak, Centrum Pyramida je centrum, které je pro studenty se specifickými potřebami, ale nejen pro ně, samozřejmě i pro uchazeče a pro vyučující. Centrum Pyramida je na Ostravské univerzitě od roku 2008 a tak už tady zaznělo, počet těch studentů tedy stoupá. Na základě vlastně určitých postižení jsou stanoveny kategorie těch studentů se specifickými potřebami, to znamená studenti se zrakovým postižením, o kterých právě teď hovoříme, takzvaně jsou řazeni do kategorie A. Potom jsou studenti se sluchovým postižením, což je kategorie B, studenti s tělesným postižením kategorie C, studenti se specifickými poruchami učení kategorie D, a studenti s poruchami autistického spektra kategorie E a potom teda studenti s nějakými psychickými a dalšími chronickými problémy takzvaně řadíme do kategorie F. Ale tyto kategorie jsou víceméně jako pro naše potřeby, nikoli pro studenty nebo pro učitele. Dnes se bavíme tedy o zrakovém postižení. Můžete mi říct, jak to je s přijímáním takovýchto studentů na vysokou školu? Je nějaké omezení nebo jak to celé probíhá? Omezení by být nemělo. Tam v podstatě závisí na studentovi, kam si chce, nebo uchazeči tedy, kam si chce podat přihlášku. U těch uchazečů se zrakovým postižením, zejména se závažným zrakovým postižením, je časté, že se informují právě ještě před podáním přihlášky na ten konkrétní daný obor, což je samozřejmě žádoucí, aby pak nedošlo k nějakému selhávání při studiu. Nicméně uchazeči se zrakovým postižením ve většině případů na přihlášce takzvaně zaškrtnou, že mají specifické potřeby. To znamená, že potřebují určitou modifikaci přijímacího řízení. No a v rámci toho procesu té modifikace přijímacího řízení potom s těmi studenty hovoříme a připravujeme to přijímací řízení tak, jak oni potřebují. Znamená to třeba zvětšený
tisk nebo určité kontrasty, které potřebují, aby se jim lépe četlo. V případě tedy nevidomých studentů pak je to převod třeba do Braillova písma. Tak, Pavlíno, teď mám otázku na vás. Na začátku všech videí se vždycky ptám na to, jestli jsou nějaké zvláštnosti v komunikaci a na co by si měli laici dát pozor. Jak nejlépe komunikovat s člověkem, který má stejný typ postižení jako vy a v čem může být problém. Nebo jsou nějaké situace, kdy může dojít k nepochopení, abychom si na to dávali pozor teda. Takže já si myslím, že základem komunikace je vždycky se představit, aby jednak ten student, řekněme si v tomhle případě, student se zrakovým postižením věděl, s kým hovoří a na druhou stranu, aby i on věděl, že se hovoří s ním. Takže tak je důležité, jak toho studenta nejdříve oslovit, tak se i představit. Potom si myslím, že je důležité, když chceme třeba tomu studentovi podat ruku, abychom to oznámili, protože potom může nastat taková trapná situace, kdy třeba vyučující drží ruku ve vzduchu a student mu ji nepodá, protože ji nevidí. Potom, když třeba vyučující pozve studenta na zkoušku, třeba do své kanceláře, tak je vždycky vhodné tomu studentovi ukázat nějakým způsobem, kam si má sednout, neříct prostě jednoduše tamhle máte židli, když ji ten student nevidí. Takže je vhodné třeba nabídnout tomu studentovi doprovod tak, že většinou se to dělá tak, že se student nebo ten zrakově postižený takhle chytí za loket a ten průvodce ho dovede. Nabídneme vlastně. Jakoby rámě, nebo jak by se dalo říct. No. Vždycky to teda musíme popsat, co děláme. Jo, je to určitě vhodné takhle popsat. Takže potom ještě mě napadlo nevyhýbat se slovům, které se týkají nějak zraku, jako prohlédnout si, podívat se. To jsou třeba slova, která normálně zrakové postižení používají, ale naopak, jak už jsem zmiňovala, není vhodné používat slova jako támhle, toto, když vlastně nevíme, s kým na co se ta zájmena vztahují. Takže pokud bych to měla ještě vzít z pohledu třeba studenta, tak pokud mají třeba ve třídě student jiného kolegu se zrakovým postižením, tak něco podobného se vztahuje i na tuto situaci, když třeba studenti vchází do učebny, tak je vhodné se třeba zeptat, jestli nepotřebuje ten student pomoct třeba najít místo, usadit, pomoct třeba najít zásuvku k notebooku nebo tak něco. Tak abych to shrnula, tak se nemáme bát toho člověka oslovit, vždy popisovat okolí, co kde je, zeptat se, nabídnout případně doprovod, třeba když se chce člověk posadit, tak mu nabídnout drámě a pomoct mu s tím. A co byste doporučila paní doktorko vy například vyučujícím? Já si myslím, že to hodně zaznělo. Pavlína to hezky popsala, co by vyučující měli dělat v případě třeba zkoušky. Co se týká nebo spíše toho procesu vyučování, tak si myslím, že vždycky ti vyučující by měli pozorně přečíst ta doporučení, která přijdou z centra Pyramida, to znamená v rámci té funkční diagnostiky. Tam jsou popsána jednotlivá doporučení pro toho konkrétního studenta vzhledem k tomu konkrétnímu programu, který studuje, a ta doporučení se vlastně týkají toho, co ten vyučující může pro toho studenta udělat. To znamená, jakou formou by mělo být zkoušení, jakou formu
nějakých písemných materiálů mu má dávat, zda mu má poskytnout dopředu prezentace nebo nějaké nahrávky přednášek. Jo, tak takové ty základní věci, vždycky vycházet z toho, co teda to doporučení obsahuje. Takže... Protože, ještě ta doporučení jsou cílená na semestr, to znamená ten proces výuky jako takový, potom jsou cílená na ukončení toho předmětu, to znamená zápočty nebo zkoušky, a pak samozřejmě jsou doporučení třeba pro praxi, když studenti mají, nebo potom ke státnicím, kdy teda už ukončují studium. Jo, je to takovým způsobem rozděláno. Jenom jestli jsem to teda správně pochopila, tak ta doporučení vyučujícím chodí přímo z centra pyramidy. V současné době se připravuje informační systém, kde ti vyučující budou mít k tomu přístup právě k těmto doporučením. Je to tedy v procesu, ale mělo by to být od nového akademického roku. Dosud ti vyučující to dostávali přes toho konkrétního studenta. Pavlíno, na začátku jste říkala, že ta vaše zraková vada je progresivní. Tak by mě zajímalo, jak teda probíhalo to vaše studium. Jaké jste musela mít modifikace, kdy jste například začala používat kompenzační pomůcky a podobně? No, to šlo postupně. Já jsem vlastně si prošla vzdělávání jak v integraci, tak ve speciální škole. Vlastně už v té době, když jsem chtěla jít do první třídy, tak už jsem určitou tu zrakovou vadu měla a vlastně do normální školy mě v té době už v podstatě nechtěli přijmout, takže jsem nakonec už tehdy skončila na škole, která byla zaměřena pro děti s různým typem postižení. Tam to relativně jakoby vyhovovalo, protože tam byl třeba malý kolektiv, bylo tam víc času na ty jednotlivé děti, žáky. Akorát už na druhém stupni jsem pak pociťovala, že tam ta kvalita toho učiva obecně není úplně ideální a že bych chtěla do budoucna studovat. Tak jsme se rozhodli s rodiči, že zkusím tedy normální gymnázium 6leté, takže jsem vlastně v 8. třídě přešla do integrace a tam to byl zase opačný problém, protože jednak zase ta moje zraková vada se zhoršila a navíc na tom gymnáziu zase neměli s tím vůbec zkušenosti, takže to byl takový trochu boj 2 roky, kde mi vlastně hodně s tím studiem museli pomáhat rodiče. No a potom jsem se teda rozhodla ještě jednou změnit školu a to jsem nastoupila na 4leté gymnázium soukromé, a kde vlastně studenti měli možnost pracovat s notebooky, což mi hodně usnadnilo právě to studium, protože už tehdy mnoho materiálu bylo v elektronické podobě. Já jsem v té době vlastně absolvovala kurz počítače, kurz psaní všemi 10, kdy vlastně jsem se naučila už pomocí odečítače obrazovky, o tom budeme mluvit asi později, ovládat počítač a už tehdy jsem začala mít vlastně určité modifikace toho studia, jako prodloužený čas, možnost psát písemky vlastně elektronicky. A navíc jsme tam měli k dispozici i asistenta pedagoga, protože vlastně v mé třídě společně byli i studenti ještě se sluchovým postižením, takže jsme měli společně asistentku. A potom přechod na vysokou školu? No ten přechod... Nebo jak to bylo potom na vysoké škole? Tak jako hlavní rozdíl jsem pocitovala v tom, že na tom gymnáziu vlastně stále byla potřeba nějak všechno řešit přes poradenské centrum, které vlastně bylo mimo tu školu samotnou, že v té škole nebyl vlastně žádný v podstatě odborník, který by viděl to vzdělávání v praxi, kdežto na té vysoké škole už vlastně jedno centrální středisko jako ta pyramida, kde si ten student sám
vlastně dojde, sám si určí, v čem má ten problém, co potřebuje modifikovat. Neurčuje to nikdo v podstatě za vás. V tom jsem hlavně viděla ten rozdíl. A obecně v té samostatnosti, no, že prostě tady už není žádný dohlížející učitel, který by jako, vám říkal, co? Který by mi říkal, co musím dělat, co nesmím dělat. A, tak tím bych se asi plynule přesunula k těm kompenzačním pomůckám a k modifikacím, co teda využíváte, ať už ve škole nebo i v běžném životě? jo, takže v dnešní době je v podstatě obrovské množství pomůcek, které třeba v té době, když jsem chodila ještě na základní školu, nebyly. Hlavní, jako nejdůležitější věc pro mě při studiu je počítač s asistivní technologií, to znamená prostě například s programem, který odečítá obsah obrazovky. Tyhle programy už jsou dneska třeba i v mobilu, kdekoliv, takže v podstatě tohle je to, co mi usnadňuje nejvíc to studium. Že prostě nepracuji třeba vůbec s tištěnými materiály, ale nechávám si všechno číst tím odečítačem. Potom druhá věc, taková trochu staromodní, ale přece jenom žádná technologie ještě stále nenahradí tu bílou hůl. A od kdy ji používáte, jestli se můžu zeptat? Jak jste si na ní zvykla, nebo jak jste ji přijala, když se tak se ptám? V podstatě já jsem, jak jsme mluvili o tom přechodu z té střední školy na tu vysokou, tak já jsem tohle období pojela i tak, že vlastně tu střední školu jsem ještě jakoby ukončila jako, řekněme, slabozraka v tom, že jsem se tam vlastně styděla tu hůl používat, i když už jsem ji potřebovala. A na tu vysokou školu už jsem nastoupila s tou holí, takže už všichni vlastně noví studenti, vyučující, už si mě pamatovali právě s ní, jo, protože vlastně na tom gymnáziu jednak to bylo jako i z mé strany, ale i z té druhé, protože tam jakoby v podstatě hodně je mýtus v tom, že lidi vnímají to, že když člověk jde s tou bílou holí, tak že nevidí vůbec. No, a už jsem se i dokonce setkávala s takovými tvrzeními, že jako to předstírám a že prostě jsem tam jenom kvůli tomu, že to dělám jenom kvůli tomu, abych měla prostě delší čas na písemky a takovéhle jako nesmysly, jo, ze strany prostě různých lidí. A hodně mi jako ten přechod z té střední školy na tu vysokou pomohl tady v tom, že jsem začala tu hůl vlastně používat. Často se setkáváme s pojmem adaptace studia. Mohla byste nám, paní doktorko, vysvětlit, o co se jedná? V případě tedy zrakového postižení se musíme zaměřit na to, jestli se jedná o studenty nevidomé nebo studenty slabozraké. Pokud se jedná o studenty slabozraké, dá se opravit tedy studijní materiál s zvětšením písma, pozadí, aby tam bylo kontrastní pozadí, aby tady toto jim nevadilo. Samozřejmě navýšení času, o tom už jsme mluvili. V případě, že se jedná o studenty nevidomé, tak potom navýšení času je samozřejmostí. Může se využívat v některých případech i osobní asistence, studijní asistence a nejčastější je asi právě ta úprava studijních materiálů, to znamená převod materiálu z tištěné podoby do elektronické, tak, aby se dalo teda využívat těch odečítačů a aby to studentům takzvaně ten počítač četl. Pavlíno, myslíte, že byste si vzpomněla na nějakou vtipnou historku, ať už s vyučujícími nebo se studenty, spolužáky, případně i nějakou situaci, která vás zamrzela? Ideálně teda obě dvě.
No ale tyhle situace většinou vznikají právě z té komunikace, která se úplně tak nepovede. Teďka třeba čerstvě se mi stalo, že jsem měla výstup na konferenci a tak jak v tom stresu člověk přichází k tomu pódiu, tak jsem si vlastně položila notebook na stůl a nevěděla jsem, že tam na tom stole stojí voda, takže jsem místo výstupu tu vodu vylila, takže tam potom profesoři místo, aby poslouchali, utírali vodu, která byla všude. No a jinak ještě jedna historka, která mě napadla, která není úplně tak veselá, je, že třeba je potřeba dávat pozor, protože vlastně studentům takhle se zrakovým postižením může vadit to, že vlastně se přesouvá výuka ze dne na den, třeba na jiné místo, než je ten student zvyklý chodit. Možná, že k tomu se taky ještě dostaneme. Mm-hmm. Ale co se mi třeba stalo, že nám pan profesor napsal večer před přednáškou, že je hezké počasí a že se sejdeme u řeky a že si tam budeme tlumočit místo, aby jsme seděli v kabinách v učebně. Jenomže jakoby nikomu nedošlo, že vlastně já tam netrefím. Takže už jsem si musela zajistit nějaký doprovod, který by mě tam odvedl. No a potom vlastně to padlo tak, že pan profesor se vydal ještě na procházku, chtěl obejít přes most a v podstatě vůbec nikdo nebral ohled na to, že tam jsem já a potřebuju jakoby nějaký doprovod, který by mě navigoval. Naštěstí tam byla jedna studentka, která měla zkušenost s prací právě s nějakým studentem už s postižením, takže ta se mě tam ujala. Takže vlastně myslím si, že je důležité se toho studenta třeba vždycky zeptat, jestli s tím souhlasí, jestli nepotřebuje třeba pomoct s něčím, s tím doprovodem, nebo to případně nějak domluvit. Jestli bych k tomu mohla, tak asi je vždycky velmi důležité, aby ten vyučující věděl, koho má v té skupině. A pokud ty skupiny nejsou nějak velké, což si myslím, že u vás, Pavlíno, nejsou nějak obrovské, 50 členné a tak dále. Já si myslím, že tak 10 členů. No, takže tam by ten vyučující měl vědět, že tam má studenta s určitým typem postižení a samozřejmě z hlediska toho jako vcítění se komunikovat s ním, a to už jsme na začátku mluvili o té komunikaci jako takové, která je velmi důležitá. Já bych tady ještě zmínila, tím, jak jste popisovala vlastně tu situaci u té řeky, tak souvisí trasování. Co to je a jak se dělá, kdo vám s tím případně pomáhá a proč je tak důležité pro vás? Takže trasování je vlastně v podstatě nácvik prostorové orientace nevidomých. To znamená, že nějaký instruktor teda té prostorové orientace, který je většinou teda z nějaké organizace neziskové, která zajišťuje sociální rehabilitaci zrakově postižených, tak tenhle pracovník vlastně učí toho nevidomého vlastně pohyb po určité trase. Jo, jako probíhá to tak, že si nejdřív ten pracovník tu trasu projde, určí, jestli je to takhle bezpečné, zmapuje vlastně, kde jsou jaké orientační prvky, vodící linie a takové věci. To si můžeme představit jako třeba ty vystouplé kachličky, které jsou před přechodem. Jo, vlastně spoustu lidí neví, k čemu to slouží, ale pomocí toho vlastně člověk pak pomocí té bílé hole najde přechod. Jo. Další věc jsou třeba zvukově označené semafory, zvukově označené jako dopravní prostředky, různá veřejná místa a tak dále. No a potom si ten pracovník s tím klientem tu trasu projde několikrát, naučí ho to v podstatě. Takže
Ano, člověk se zrakovým postižením je schopný se orientovat po městě sám, ale není to tak, že prostě se rozhodne, že ten den půjde tam a tam, když tam nikdy předtím nebyl. Musí se to prostě předem naučit nějakým způsobem. A musí být teda ještě to město jako hodně adaptované, protože když třeba není někde semafor, tak už z toho vzniká jako problém, jo. Pokud jsme tedy hovořili o těch nějakých úpravách a servisních opatřeních, které studentům Centrum Pyramida může nabídnout, tak právě i zprostředkování těchto různých služeb, například toho trasování, můžeme poskytnout. To znamená, student se na nás obrátí a my zprostředkujeme instruktora, který to trasování s tím studentem provede. Na závěr se vás teda ještě zeptám, jestli je něco, co ve videu dneska nezaznělo a co byste chtěli ještě sdělit, ať už vyučujícím, tak studentům. Tak Pavlino, co vás napadá? No já si myslím, že klíčem je prostě ta komunikace, nebát se zeptat jak ze strany toho vyučujícího třeba, tak ze strany spolužáka, ale i ze strany toho studenta. Jako často se stává, že prostě ten student se jakoby stydí, bojí se říct, co potřebuje, i když je to třeba to centrum schopno zajistit. A já bych k tomu možná jenom dodala, že mnoho těch vidících lidí si samozřejmě nedokáže představit ten život. My můžeme hovořit o tom, že je potřeba být empatický, je potřeba komunikovat, je potřeba si získat nějaké informace. A já bych možná tady na tomto místě doporučila zájemcům takzvanou neviditelnou výstavu, která v současné době v Praze, kde se dostanete do toho prostředí, cizího prostředí a jste v naprosté tmě. To znamená, že si vlastně na vlastní kůži zažijete ten pocit toho nevidomého člověka a provází vás tam teda nevidomý. Takže já všem zájemcům doporučuji, pro mě osobně to mělo teda hluboký zážitek. Na závěr bych chtěla ještě připomenout, že Centrum Pyramida tady není jen pro studenty se specifickými potřebami, ale je tady také pro vyučující a pro studenty, takže pokud budete potřebovat, neváhejte se na Centrum Pyramida obrátit.